Čauky mňauky, vítám vás u nového videa a dnes to budou 3 tipy na to, jak začít číst v českém jazyce. Čtení je fajn aktivita pro všechny typy studentů, ať už se učíte češtinu jako samouk a hledáte novou aktivitu, kterou zapojit do vašeho učení se, nebo chodíte na lekce češtiny nebo i jiného cizího jazyka do jazykové školy, anebo máte svoji učitelku. Na začátek bych ale chtěla říct, že čtení v cizím jazyce je podobné, jako když se učíte číst ve vašem mateřském jazyce jako dítě. Je potřeba začít pomalu a ze začátku vám to i poměrně pomalu půjde. Je fajn nemít na sebe velké nároky, raději začít pomalu a postupně. Důležité je vybrat si také vhodné texty, se kterými začít, aby vás to hned na začátku neodradilo, aby nebyly moc těžké pro vás na čtení, aby nebyly moc dlouhé a podobně. A právě takové texty, se kterými můžete začít, když začínáte se čtením v češtině, si dnes ukážeme. Prvním mým tipem jsou učebnice češtiny, které určitě znáte, a jsou 3 způsoby, jak s těmi učebnicemi pracovat, když chcete začít číst v češtině. Prvním z nich je ten, že pokud používáte nějakou učebnici ke studiu jazyka, řekněme třeba Český krok za krokem, číslo 1, tak ta kniha, se kterou pracujete, obsahuje velké množství textů. V každé lekci jsou 2, 3, někdy i 4 až 5 různých textů a často najdete i další texty v pracovním sešitě. A pokud máte svého učitele nebo učitelku cizího jazyka, je možné, že na lekcích s ní se nebudete bavit o všech těch textech v knize a nestihnete si je všechny přečíst a pracovat s nimi. Takže super tipem, kde hledat texty na začátku, když chcete trénovat čtení, je právě učebnice, se kterou pracujete. Můžete si přečíst texty, se kterými jste v hodině nepracovali, a tím dokončit celou tu kapitolu, naučit se veškerou slovní zásobu, trénovat gramatiku. Často k těm textům najdete nějaká cvičení, kde můžete zjistit, jestli jste tomu textu dobře rozuměli, nebo si můžete pustit nahrávku toho textu. Ty texty často jsou doprovázeny nahrávkou a vy si můžete zkontrolovat, jestli víte, jak se ta slova čtou, jak se správně v češtině vyslovují a podobně. Další aktivitou, kterou můžete s učebnicemi dělat, je to, že pokud pracujete například s učebnicí znovu Český krok za krokem, můžete si k tomu pořídit ještě jinou učebnici, která je na stejné úrovni. Já tady mám například Česky prosím, a ty učebnice na stejném jazykovém levelu nebo na stejné jazykové úrovni jsou podobné. Mají velice podobnou strukturu a probírají téměř stejná témata. Takže když v hodině nebo při svém samostudiu s vaší hlavní učebnicí třeba se učíte o jídle,
můžete pracovat s tou druhou učebnicí, najít si tam kapitolu, která je také o jídle a číst si texty a vyplnit si cvičení o stejném tématu v té jiné učebnici. Každá ta učebnice bude mít trošku jinou slovní zásobu, možná i trošku jinou gramatiku, kterou ten autor použil, a setkáte se s texty různých autorů na stejné téma. Třetím tipem, jak s tou učebnicí pracovat, je to, že když dokončíte texty v té lekci, se kterou právě pracujete, tak můžete jít o kousek dál. Můžete se podívat na texty v následující kapitole a připravit se na to, že s nimi budete pracovat třeba v dalších týdnech nebo v dalších měsících. A nemusíte jít lekci po lekci dál a dál, ale můžete i úplně náhodně si tu učebnici vzít, otevřít si ji na nějaké straně a přečíst si text, který tam najdete. Mým druhým tipem na čtení jsou takzvané adaptované texty. Adaptovaný text znamená, že ten text byl připravený nebo upravený pro specifickou jazykovou úroveň. Takže pokud jste začátečníci, můžete si vybrat texty, které jsou připraveny právě pro začátečníky. Je tam gramatika, které porozumí i začátečník. Je tam slovní zásoba, které začátečníci porozumí a kterou v blízké době budou moct také používat, třeba když budou mluvit s Čechem a podobně. A super je také to, že u adaptované literatury nebo u adaptovaných textů si můžete vybrat už i specifický žánr, který vás zajímá, nebo specifické téma, které je pro vás zajímavé, a nemusíte být omezeni pouze tím, co vám poskytne třeba učebnice jazyka. Pro český jazyk toho zatím nebylo vytvořeno tolik, co se týče těch adaptovaných textů, ale něco málo vám tady doporučit můžu. V první řadě je to čítanka, která se jmenuje 333x česky, zábavná čítanka pro cizince. Tato čítanka, jak se můžete podívat už na jejím přebalu, je určena pro úroveň A1 až B1, takže může vám vystačit delší dobu a je v ní použito 2540 různých slov. Takže když si ty texty přečtete a naučíte se slovíčka z této knihy, tak se naučíte 2540 nových slovíček v češtině. Co je skvělé, je to, že tato čítanka také buduje znalost toho jazyka nebo znalost češtiny, a také pracuje s tím, že na úplném začátku není vhodné si vybírat dlouhé texty. Takže na začátku té knihy, u těch textů, které jsou věnované úplným začátečníkům, můžete vidět, že jsou opravdu krátké texty, úplně krátké příběhy, které mají třeba 3 nebo 4 řádky, a vy si třeba každý den nebo každý týden můžete přečíst jenom jeden ten krátký příběh a pracovat s ním. To znamená, že vám to nezabere déle než 15 až 20 minut, a čím dále v té knize jste, tím delší ty texty v té knize jsou. Takže na konci už ty příběhy mají třeba 1 až 2 strany, některé i trochu víc. Zároveň se tam objevují i
testy nebo takové jako otázky, které si můžete zodpovědět po tom, co si přečtete ten příběh a uvidíte, jestli tomu správně rozumíte. A druhý zdroj adaptované literatury nebo adaptovaných textů je takzvaná adaptovaná česká próza. Tyto knihy jsou vlastně adaptovaná česká literatura. Takže nejen, že můžete trénovat český jazyk, ale dozvíte se něco o české kultuře, o české literatuře, můžete si přečíst knížky, které v originále by pro vás byly hodně náročné. Tyto knihy jsou strukturované trošku jinak. Každá ta kniha třeba kopíruje nějakou knihu z české klasické literatury. Například tady jsou povídky malostranské nebo české pohádky. A právě české pohádky jsou na úrovni začátečníků a v první polovině té knihy právě jsou ty pohádky, například Šípková Růženka nebo Hloupý Honza a podobně. A vy si tu pohádku můžete přečíst, také si můžete pustit nahrávku, je tam také CD, ale zároveň ke každé pohádce tady najdete cvičení, kde si můžete procvičit jak slovíčka z té pohádky, které jsou důležitá pro ten příběh. Můžete si tam potrénovat i gramatiku, která se v tom příběhu objevuje. Také tam na konci je vlastně slovníček, že si můžete, pokud nějakým slovům nerozumíte, tak si můžete vyhledat, co ty slovíčka znamenají v tom slovníčku a můžete si třeba každý týden přečíst jednu pohádku nebo jeden příběh. Těch knížek je už poměrně hodně na různých jazykových úrovních. Vždy na té adaptované literatuře je napsáno, pro jakou je úroveň. Mým třetím typem jsou knihy, které se v češtině nazývají zrcadlové knihy. A zrcadlové jsou proto, že jsou dvojjazyčné. Vždycky je ta kniha česká a nějaký jiný vybraný jazyk. A funguje tak, že na každé dvojstránce je strana textu v češtině a strana textu v cizím jazyce, nebo naopak. Takže vy, když si čtete ten český text, tak na druhé straně máte přesný překlad do toho cizího jazyka nebo jiného jazyka než češtiny. A výhodou těchto knih je, že můžete vybírat nejenom knihy, které byly vytvořeny pro studenty češtiny jako cizího jazyka, ale tyto zrcadlové knihy, já tady mám například česko-francouzskou, tyto knihy jsou v České republice opravdu velmi populární pro Čechy, kteří se učí jiný cizí jazyk. Ty knížky jsou vždycky na nějaké zase úrovni jazykové a když si vyberete knížku, zrcadlovou knihu, třeba česko-portugalskou, na základní úrovni pro začátečníky, tak i ta portugalština, i ta čeština bude na velice nízké úrovni nebo bude na základní úrovni pro začátečníky. Takže nemusíte vybírat pouze knihy, které byly vytvořeny pro studenty češtiny jako cizího jazyka, jako je to například s těmi adaptovanými texty,
ale můžete si vybrat i knihy, které jsou primárně pro Čechy studující cizí jazyky, a pokud to bude na začátečnické úrovni, tak můžete pracovat i s takovouto knihou. A mým posledním tipem jsou webové stránky nebo blogy, které píšou učitelé češtiny a píšou je pro své studenty nebo obecně pro studenty českého jazyka. Já osobně bych vám ráda doporučila 2. Jeden z těch zdrojů je naše webová stránka mezijazyky.cz a také ráda pracuji s texty, které najdete na webové stránce Slouček. Na obou stránkách můžete najít texty různých jazykových úrovní, takže si vyberete, která úroveň vám vyhovuje. Je to rozděleno na začátečníky, středně pokročilé a pokročilé, a potom si vyberete téma, které vás zajímá, a můžete se pustit do čtení. Tak jo, to je pro dnešek všechno. Doufám, že se vám tyto tipy budou líbit a že vás to neodradí od toho začít číst v češtině, ale naopak, že vám to pomůže a že zjistíte, jak začít. Nebojte se, ze začátku to může být trochu náročné, ale postupně se do toho dostanete a uvidíte, že čtení může být skvělou aktivitou, jak spojit učení se jazyků a učení se o tom, jak funguje cizí kultura a jaké má zvyky a tradice. Tak jo, pokud se vám tohle video líbilo, tak budeme moc rádi, když nám dáte like a když náš kanál budete odebírat. Pokud vás zajímá, co dalšího děláme, tak dole v popisku najdete odkazy na náš Facebook, na Instagram, na náš web, kde každý den najdete něco nového, nějaký nový zdroj pro učení se češtiny, a těším se na to, že se uvidíme u dalšího videa. Tak ahoj!